Já se jmenuji Ksenie, je mi 28 let a bydlím v Praze. Špatně vidím od narození, vidím jenom na jedno oko a vidím nějaké stíny, obrysy, velmi výrazné barvy. Pohybuji se pomocí bílé hole a používám počítač mobil za svým výstupem. Světluška mi přispěla víckrát a přispívá mi pravidelně na různé seberozvojové kurzy, jako například na kurz jógy nebo kurz práce s sociálníma sítěma a také na kurz psychologie. Studovala jsem to pro sebe, protože chci rozumět sobě i lidem kolem líp. Moc mi to pomohlo, věřím, že mi to pomůže i v budoucím zaměstnání. Vlastně před 9 lety se mě objevila deprese a bylo to velmi náročné období, tak snažila jsem se na sobě pracovat a vzdělávat se v tomto oboru. Takže jsem se rozhodla, že budu studovat kurz psychologie, že mi to pomůže se posunout dál a zlepší moje duševní zdraví. Taky něco, co mi hodně pomáhá, je výroba handmade mídel a šumivých bombiček do koupele. Je to pro mě prostor pro kreativitu a možnost seberealizace. Sdílím svůj příběh boje s depresí a o životě se špatným zrakem na sociálních sítích a nacházím díky sledujícím hodně podpory a pochopení. Dneska jsem na výstavě obrazu, na které můžu šáhnout i hmatem. Jsou zobrazené reliefním tiskem a jsou přístupné i pro nevidomé. Nejvíce mě baví psát a vytvářet příspěvky. Mám asistentku nebo občas požádám i kamarády a rodinu, abychom natočili nějaká videa. Nedávno můj blog oslavil 2 roky a v současné době mám několik tisíc sledujících. Mě to moc baví a jsem ráda, že můžu dělat to, co mě naplňuje. Tato výstava se mi moc líbila, tak sleduj a relaxuj.